Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry SnowRunner, řidiče, řidičky, hráče a hráčky u další epizody ze série SnowRunner tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. My se blížíme ke konci v rámci mapy Ontario 9. sezony, máme dohašeno a čekají nás tady takové jenom dodělávky. Jednou z nich je preventivní péče, dlouho jsem se tomu vyhýbal, ale už to prostě musím jít udělat, jsou to ty balíky, nicméně vlastně já to nemusím dělat těma vidlema, co tam jsou na to určený, můžu si to klidně udělat tady tímto, a to mě dlouho nenapadlo, takže za úkol je nabrat tady těch 6 balíků a povezeme je do vesnice, myslím si, že se budeme vracet na tu mapu řeka Albany, jo, 100%. No a potom mě tady vlastně čeká už jenom zakázky, budu mít hotový. Bude mě tady čekat ten závod na této mapě, což je horská jízda. A tak ten nestrvá až tak dlouho. A úkol tady bude ještě poslední, který nevím, jak se aktivuje, tak doufám, že třeba teď. Vyhození odpadů z dolu. A to je na řece Albany. Tak mě tam někde to na té řece Albany chybí. No tak na to se ještě podívám. Tak, my jdeme ale teďka do tady tohoto, to je jasný. Zapni... Jeřábek. Tak, vzal jsem si na to Tatru. Vzal jsem si ho proto, protože to zrovna bylo auto, který mělo ten jeřáb. Tu ruku, takže... Počkej, zvedni to. Otáčej to. Ne. Jo, takhle, aha. To špatně jsem se zorientoval. Aha. A tak tady se špatně orientuju, to nevadí. A teďka, když to dám zabalit... Jo, dobrý, tak se to zabalí akorát, takhle jsem to přesně potřeboval. To je vončo, to znamená, jeden na náklad máme zabalený. Teď popojedem dopředu. Myslíš si, že tamto vpravo je balík? Jo, je to balík. Tak ten budu brát možná jako poslední. Tak, teďka ještě popojedem. Mně se to samozřejmě bude blbě dávat na ten přívěs. Tak, bych... Jak já to udělám, čověče? No, hele, udělám to, bude to celkem zajímavý, odpojím motor. Takhle. Kde jsou všechny ty balíci? Jeden je přede mnou, jeden je tady. Tak, to bude, nebude to úplně jednoduchý. Tak, šups. Tebe naberu. Já si je zkusím dát všechny tady kousek. Tak, potahuji si ho. Teď si to dáme. Takhle. Jasný. Tak, tebe máme odšprclýho. Teďka vezmeme tady ten vzadu teda. Já se tak soustředím, tyjo, že ani nemluvím. Tak. Zase jeřáb. Jo, tak teď už na něho dosáhnu. Takhle to přetočím. Tak, a teď si podsouvnu. Pozor.
Toč to trochu. Ty krása, tak to teda jako netočí. Tak, ještě tam mám jeden na ten asi... Tak, hele, takže teďka pojďme zkusit teda ten balík, který pojďme tady zkusit usazovat. Musíme tady dát 4 na tu vlečku, což nebude úplně jednoduchý. Tak. Když ho pustím. Jo, bude tam držet, no dobře, tak to je s odřenýma ušima. Teďka vezmem druhej. Oni se asi jinak nedají vzít, ale to... Teď ho pustím. Máme druhej. Oni se prostě dají dát jenom vzít jenom po tom obvodu, no opravdu. Tak, teďka sem, to bude... A, pozor, ještě to vytáhni víc. Tak, povol to dolů. To máme třetí. Tak, teďka asi nejsou jistý, že... Ty kráso, tak... Tady jak mám ty věty koleje. Hele, zkusím to teďka odsud nabrat. Takže musím vytáhnout to rameno co nejdál. Otáče, jo, tak to je dobrý, že to na to, že to do to dosáhne. To je skvělý. Tak, přitahuj. Tě to přitáhni. Tak. Teď bych chtěl, abys to dal dolů. Teďka to dej dolů. Odpojíme to. A hele, já si myslím, že to by mohlo být. Teď se musíme opatrně připojit. Zabalíme náklady a to bude... Toč. A bude to z části jako určitě hotový. Tak, takže teď to pocukne a... No to jsem si vyslel, ale naštěstí teda se to udělalo v pohodě. Zabalit kargo. Jasán, teď to objedeme. Potřebujeme ten poslední a máme to. Jo, vím, že ta Tatra, jo, ty se ta se tady bude, ta to bude objíždět přes celý pole. No, ještě že tak, holka, ještě že jsi to vzala tak jako šikovně. Tak, šups, hops. Doprava, pojď, tak to máme. Tak to bychom taky měli, já si myslím, že můžeme. Jo, to jsem si ještě, ne, takhle ne, teď jsem se z toho úplně zmatl. Opravit jeřáb, zabalit kargo, to mám hotový a úplně nádherně naložený, to jsem až jako překvapený a musím to zavést na tu řeku Albany, jo, tak to bude úplná pohoda. V tom vlastně nevidím jako žádný úkol. Tak pozbírat to, jo, tak to byl nějaký trošku logistický úkol, ale převést to na tu další mapu, tak to je... Do městského skladu, jo, takže to už pojedeme jenom na pohodu. No ale tady s tím to bude trvat, teda, to jo. Tak to si děláš srandu, že ta Tatra... Do toho kopce jede takhle. No, jako výkon SS, odolnost S, polic...
Dívej se, ona se do toho kopce nerozjede. A to si děláte srandu, hoši. To si děláte srandu. Jako já chápu, že balík se na něco váží, ale furt to nebudou jako trubky, dřeva nebo cokoliv, jo? Hleda, že by to bylo nacucaný vodou jak hrom. No ty brďo, jako odsuť pocuť, kluštý, jo? Ale toto... To mě ani to palivo na té Tatře nevíde. Já nevím, kam to povezu na té druhé mapě. Jo, už to vím, do městského skladu. Ale toto... Já jsem věděl, že Tatra jede pomalu, ale až takhle pomalu... Teď pojedu z kopce, teď se to trošku rozjede. By mohla malinko přidat teda. No, no. Teď se to rozjelo z kopce, aspoň tak teda. Budíš. Teď seš rozjetá, takže do toho kopce musíš jako vyjet. No, pětka, dobrý, drž to tam a to jede na pětku, jo. No, tak teď se teda rozjela, jo. Pozor. Jo, dobře. Jsem to bouchl. No, jestli mě tam teďka skočí nějaký jelen, tak jsem úplně v čudu. Ta Tatra na to není schopná zareagovat, toč. A teď je teda hodně rozjetá, tyjo. To by toho jelena smázla úplně, ty brďo, levou zadní. Tak, teď se drž hodně vlevo, no tak to je asi jedno tady, možná víc vpravo. Tak. Hej, to už jsem u tunelu, tak to je dobrý. Nakonec se rozjela. No, teď abych to tady našel jenom kvůli do skladu. Dobrý, nějaká odbočka tady doprava. Tak předpokládám, že za té tmy uvidím ten trigger. Jo, tady to je určitě. Teďka vpravo, jo. To bude... Jsem si myslel, že to bude ono. Jo, tady je to. Takhle doprava a doleva. Už to vidím. Tak. A teď doleva. Tam budeš. Dobroš, dobroš, jsem se lekl, že tam něco zničím, to bylo už zničený. Tak, takže to mám hotový, preventivní péče, 6350 peněz, 560 expu. Tak, to máme a žádnej další nový úkol. Já prostě nevím, kde to mám hledat. Já už tady o žádným dalším úkolu nevím, tak hleda, že by se aktivoval nějaký někde tady. Ale to mně přijde jako blbost. Jo. Páč to, když se podívám, tak mně chybí dva úkoly, dvě věci. Závod, to vím přesně, kde je. Horská jízda na spáleném lese. Pak je tady úkol na řece Albany. Vyvezení odpadu. Ten vůbec nevím, kde je. Budu se muset podívat asi do té interaktivní mapy. Hele, do příště, to už stejně bych to dneska nedělal. Takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau bando.